Před 15 minutami jsme odstartovali druhý ročník seriálu Rock Point Horská výzva. Myslíme si, že to je jedinečná akce, která se u nás koná právě tím, že to je seriál tří závodů po celé republice. V letošním roce to bude v Pohoří Jeseníků, pak v Krušných horách. Finish, takovýto zakončení letošní sezóny, bude v Krkonoších, přímo ve Špindlerově mlýně ve Svatém Petru. A jinak to bylo těžké celé, bylo to nebezpečné, tady ten poslední seběh tím lesem, to bylo nebezpečné hodně. Nerozhoduje se v prvním kopci, ale v posledním seběhu vždycky, takže nám to vyšlo. Právě jsme ukončili první závod seriálu Rock Point Horská výzva pro ročník 2012 tady v kopcích Jeseníků. Tímhletím bych chtěl pozvat všechny závodníky, aby neváhali a určitě přijeli do Krušných hor, do areálu v Klínovci, kde se uskuteční druhý závod ročníku 2012 Rock Point Horská výzva. Je to v termínu 8. až 9. června. Budeme se těšit.